So I'm very happy. And now you here from Czech Republic. Some way, somehow, we developed some special relations. V podstatě dělám dobrovolnici v různých organizacích už strašně dlouho, takže dobrovolnictví považuji jako součást svého života. Jsem podnikatel, dělám obaly a trošku v solární energetice. Kdo může být šťastnější než člověk, který žije v Himalajích, jo? To si budeme povídat. Když peru na trek kolem Annapurny, tak nikomu nepomůžu. Já chci prostě někomu pomoct. Hrozně jim to jde, já jsem myslela, že jako to bude horší třeba ta hra s tou imaginární rekvizitou a jako oni to hnedka jako chytili, takže jsou talentovaní. Tady se modlají, to je nádhera. To je jenom malý klášter. Klášter. To je malý klášter. Můžeme jít dovnitř? Water. On spring. Spring water? Yeah, spring water. Aha. And where do you have the spring water? Buckets. I have not bathrooms and we wash on buckets. Takže tady nemají teplou vodu a nekoupí úplně všechno v obchodě, to není chudobný život. Spíš přijde jako, že v naší civilizaci chybí dost věcí. Jsi zvyklý, já si prasknu plíce. Uf, ty vole. Jo, Roman, má si blešku. Jo, byl úplně pokousanej ráno. Ale víš, jsi zapomněla, že jsem prostě tady jediná o 30 nebo 25 starší než všichni ostatní, jo? Že už opravdu já už to těžko snáším tyhle ty skautský podmínky. Mě ještě k tomu přispělo, že mám teďka nějaký konflikt s přítelkyní. Jo? A ta samota nebo takový to odloučení a to, že máš na sebe čas, ti dává možnost o těchto věcech právě přemýšlet. Já jsem nechal přítelkyni doma a právě z důvodu, že potřebuju spoustu věcí o našem vztahu ujasnit a dát dohromady.